V rámci turnaje o vánočního kapra vyhlášeného Českým rybářským svazem na celou sezonu se minulou sobotu potkali dětští rybáři i nerybáři na rybníku v Předmostí. Šlo o čtvrtý z celkem 7 závodů, přičemž nejúspěšnější lovec v každé kategorii získá jako výhru vánočního kapra. Startují děti v kategorii registrovaných rybářů od 6 do 10 let, od 10 do 15 let a samostatně soutěží i děti neregistrované, které si takto mohou rybaření odzkoušet a třeba mu i přijít na chuť. A překvapivě právě v této kategorii byly dvě nejúspěšnější závodnice v konkurenci asi 20 dětí. Teprve 8letá Hana Kolíbalová jasně zvítězila, když nachytala celkem přes 4 metry ryb. Za ní skončila stejně stará nerybářka Michála Navrátilová. Největší úlovek dne pak byl 52 cm kapr.